Čau všichni, já vás po dlouhé době vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a ještě než začneme, chtěl bych se vám moc omluvit za to, že jsem dlouho nic nevydal, ale o prázdninách jsem pracoval v Německu a tak dále, takže mi to prostě teďka nevycházelo. Každopádně, začnu teďka to zase hrotit, budu každý týden vydávat minimálně jedno video, možná někdy dvě a doufám, že vy budete spokojení, protože když budete spokojení vy, tak budu spokojený i já. Teď už to nebudem dál zdržovat a jdem se pustit na top 5 nejstrašidelnějších míst světa. Číslo 5. Londýnský Tower, jedna z nejstarších a nejznámějších budov na světě, která se nachází uprostřed anglického Londýna, může být podle všeho i tou nejstrašidelnější. Může za to samozřejmě vysoké množství vražd, poprav a mučení, ke kterým v této pevnosti docházelo skoro 1000 let, od 11. století, tedy od dob, kdy byla postavena. Během jedné zimní noci v roce 1957 byl towerský strážník vyrušen silným nárazem do střechy jeho strážnice. Když vyšel ven, aby se podíval, co se stalo, uviděl bílou postavu bez tváře na vrcholu jedné z towerských věží. V ten moment si uvědomil, že je 12. února, tedy den, kdy byla v roce 1554 popravena anglická královna Jana Grejová. Nejznámějším duchem pevnosti je ale i duch Anny Boleynové, druhé manželky krále Jiřího VIII. Tu nechal v roce 1536 právě její královský manžel popravit za údajnou velezradu. Její duch byl viděn při mnoha příležitostech, většinou jako bloudící ženu, která nese svou pokácenou hlavu v bledých rukou. Číslo 4. Hotel Roosevelt. V roce 1927 byl na Hollywood Boulevard otevřený hotel Roosevelt, jeden z nejslavnějších hotelů v Los Angeles a současně jedno z nejstrašidelnějších míst na světě. Dlouho fungoval jako hotel, ve kterém se přednostně ubytovávaly ty největší světové hvězdy stříbrného plátna. Z duchů zde nepotkáte jen tak někoho, tím nejznámějším je totiž duch slavné americké herečky Marilyn Monroe. Jejíž záhadný odraz v zrcadle byl několikrát viděn v pokoji 229 a lidé ji také viděli mnohokrát tančit v hotelové hale. Kromě Marilyn však svědci hovoří o přibližně 30 dalších duších, kteří se podle všeho objevují všude v prostorách hotelu. Číslo 3. Celine Dům. Uprostřed amerického Kansasu se nachází dům, do kterého se dobrovolně nastěhuje asi jen málo kdo. Od roku 1992 do roku 1994 zde žili Debra a Tony Pickman s malou dcerkou, která si v domě našla imaginární kamarádku Sally. Současně se ale manželům Pickmanovým děli těžko vysvětlitelné věci, které napovídaly tomu, že rodina obývá nemovitost i s nadpřirozenou bytostí. Kromě obrázku na stěně, které se samovolně otáčely vzhůru nohama a rozpouštějící se voskové svíčky, se hlavním terčem útoku stával hlavně Tony. Sám ducha malého děvčátka několikrát viděl a nacházel na svém těle nevysvětlitelné škrábance a popálení. Když se pak ducha jednou pokusil nakreslit, poznala v něm jeho dcerka svou imaginární kamarádku Sally. Číslo 2. Bojiště při Gettysburgu. Není se čemu divit, že mezi nejstrašidelnější místa patří i toto bojiště, když se tu udála jedna z nejkrvavějších bitev americké občanské války. Padlo v ní přes 8000 vojáků z obou stran a víc než 10 000 dalších jich bylo zraněno či zmrzačeno. Právě zde mnoho návštěvníků vidělo a slyšelo duchy, sténání raněných a střelbu. Typické zvuky válečného konfliktu. Návštěvníci území přísahali, že duchy padlých vojáků nejen viděli, ale dokonce si s nimi i povídali. Jednu z těchto nadpřirozených rekonstrukcí bitvy se dokonce v roce 2001 podařilo nahrát na video. Těžko ale usoudit, zda se jedná o autentickou nahrávku nadpřirozených bytostí nebo šikovný podvod. Na prvním místě se umístilo sanatorium Beverly Hills. Sanatorium v americkém Kentucky je považováno za nejstrašidelnější místo na planetě vůbec. Otevřeno bylo v roce 1910 a vždy sloužilo k léčbě pacientů s tuberkulózou a podobným onemocněním, které byly běžné na začátku minulého století. Během doby jeho fungování zde zemřelo víc než 63 000 pacientů. Mnozí z nich přitom byli spojováni se záhadnými a děsivými událostmi. Podle dokumentů byla péče o pacienty značně zanedbávána a často hraničila až s týráním. Na pacientech navíc byly podle některých zdrojů dělány pochybné experimenty. Právě tyto události vedly k tomu, že se v chátrajícím sanatoriu Beverly Hills často objevují tajemné postavy a stíny. Ozývají se zoufalé výkřiky a usedavý pláč, který se nese opuštěnými chodbami. Tak jo, tohle byl konec videa, já doufám, že se vám to líbilo, ještě jednou se omlouvám za to, že jsem tak dlouho nic nevydával, ale fakt tam ty možnosti nebyly. Pokud mě chcete podpořit, budu neskutečně rád za sdílení, když to pošlete svým kamarádům a takhle. Nezapomeňte mi hodit follow na Instagramu, odkaz máte v popisku. Já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.